V tomto videu se podíváme na příběh jednoho z nejvíce známých záběrů z Le Mans a jak se německá automobilka ztratila z Le Mans navždy. Náš příběh začíná v roce 1996. DTM po odchodu Opelu a Alfa Romeo kvůli financím nebylo tak zajímavé. A tak Mercedes hledal, kde by mohl reprezentovat a závodit. K jejich štěstí v ten stejný rok FIA převzal kontrolu nad velmi úspěšným šampionátem BPR Global GT Series a upravil ho a rebrandovala na FIA GT World Championship. Toho samozřejmě Mercedes využil a od roku 1997 postavil ve spolupráci s AMG auto pod pravidly Le Mans GT1. Auto, které nazvali CLK GTR, závodilo tehdy již od první sezóny FIA GT. Něco málo k tomu, co ale byly vozy GT1. Byla to kategorie homologovaných aut a to znamená, že závodní prototypy musely vycházet z reálných road legal aut, které dalo vzniknout některým úžasným prototypům. Debutovým závodem pro Mercedes byl 4-hodinový závod na Hockenheimringu. Zde Mercedesu nevyšlo všechno podle jejich očekávání a to hlavně z důvodu, že jedno z aut nedojelo z důvodu selhání brzd a to druhé mělo 20 kol ztráty na vítězný McLaren. I přes toto všechno ale Mercedes nakonec dokázal vše otočit ve svůj prospěch a šampionát v roce 1997 vyhrát jak jezdecký, tak konstruktérský. Po těchto úspěších v GT se rozhodli o rok později dobít Le Mans a poprvé od roku 1992 se účastnit velkého závodu ve Francii. To samozřejmě znamenalo, že musel přijít menší facelift. Mercedes musel poupravit jak exteriér, tak i motor. Mercedesu se hned povedlo získat pole position v prvním roce po návratu. Což ale bylo nakonec k ničemu, jelikož obě auta v závodě poslala technická závada a závod nedokončili. V dalším roce se Mercedes rozhodl jít do skupiny LMGTP, což byla kategorie, kde už nebyla potřeba homologace, tím pádem byl toto pouze závodní prototyp. Jméno závodního prototypu bylo CLR. Byl to vývoj CLR-LM, což byl ten faceliftovaný model z předchozího roku, který zacházel ale až do úplného extrému. Poháněl ho modifikovaný V8 s objemem 5,7 litrů a k tomu všemu ještě navíc klesla minimální hmotnost prototypu na 900 kg. Samozřejmě Mercedes nebyl jediný, kdo se do kategorie LMGTP přesunul. Další automobilka, co skočila z GT1 do této kategorie, byla Toyota s jejich GT1. Dalšími velkými soupeři byla auta z kategorie LMP. Během prvního tréninku před kvalifikací vedla Toyota před Panozem a BMW. Mercedes byl ale až 6., 14. a 15. Po prvních kvalifikacích však byl Mercedes na 5., 6. a 8. místě pro start závodu. V druhém dní kvalifikací však začaly problémy. První ze tří problémů byl problém, kdy Mark Webber, řídící číslo 4, předjížděl pomalejší auto v pasáži před Indianapolis, když v tom momentu se jeho auto vzneslo do vzduchu a udělalo pár salt a poté narazilo zpět do země. Naštěstí se to obešlo však bez zranění a Mark mohl pokračovat v závodění. V ranním warm-upu před zatáčkou Muzan následovalo číslo 4 Dodge Viper, když v tom najednou se opět nadzvedl předek a auto udělalo ve vzduchu opět salto. A ano, byl to opět Mark Webber za volantem, který opět zažil tento akrobatický kousek. Naštěstí jako v prvním případě se Webberovi nic nestalo. Tento karambol znamená, že číslo 4 odstoupil ze závodu ještě dříve, než závod vůbec začal. Také to vedlo k tomu, že Mercedes přidal na ostatní dvě auta i na přední splitter přídavná křídílka, aby zvedl přítlak na přední nápravě. Jestli také dostali jasný rozkaz, a to snažit se nejezdit blízko za jinými auty. Po startu závodu a v závodě bylo pořadí jasně dáno, tedy alespoň prvních 6 aut, a to bylo BMW, Toyota a právě Mercedes, které se mezi sebou střídali. Někdy v kole 76 Mercedes intenzivně bojoval právě s Toyotou, když v tom. It has gone again. Oh my God, there it is. It's into the trees. Right. Unbelievable. That is what we have seen
twice already this weekend, and that one went off track. That is just devastating. They of course will have to withdraw instantly. I přesto, že byl Dumbreak, Willy v bezvědomí se nakonec dokázal naštěstí dostat sám z auta a nic vážného se mu nestalo. Po tomto incidentu se Mercedes rozhodl okamžitě stáhnout i poslední CLR a bylo to naposledy, kdy byl Mercedes Le Mans. Já vám moc děkuju, že jste dokoukali až sem, budu rád za like či jinou formu podpory a uvidíme se u dalšího dílu z této série, kdy se pokusím popsat historii nebo jak vznikly ty nejznámější sportovní vozy. Vy mi můžete do komentářů napsat, které auto mám rozebrat v příštím díle. A jak jsem říkal, to je všecko. Mějte se pěkně. Ahoj.